Já z něj netočil, ještě jednou zamávej. To je fantazie, ty vole. Ahoj, já jsem bývalý kapitán Válců Prahy, to je můj budoucí asistent. Začali jsme na lávce, skončíme, vole, na pódiu. Sám. Výborně, výborně. Ty vole, to máš mít, ale já dám. Kuba, to je balonek, to je balonek. Cíl. Vystřel! Pojď tam do Vemanovi, ale. Pojď tam. V pořádku! No nic, Dane, je to na nás, vole. Ty král! Těžko říct, no. Mám to pičku, že slábnul se. Ty vole, sorry, chlapi. Ty vole, sorry. Dobře, Kubík. No, Kubík, Kubík, klid. Ty vole! Celý balč prostředek je volný. Chlapi. Dalej můj. Záda. Už udejte góla, ty vole. Hej. To je dva, dobře. Ty vole. Karel Király, vole. Jednu spíchli, vole. A... Ten Ráfek píchli, vole. To stává v životě. Ty vole. To umysl mě, vole. Pojď, nevyser se na to! Ty vole, Luky! Dobře, Luky! Ty krávo, Luky, no nekecej. Ty vole, kluci! Ty vole! 11 minut. Pojď, Luky, ještě! Val ho! No. Sváčem řekuše. Čekáš, ty vole! No! Dane, buď slavnej! Jo! Ano! Nepomůže, dáme! Hujo! Hej! Pátka je na lajně sám. Malý záda. Záda. Honzo, počkej. Vystřel, jde ti to. Uberám to. No! Vidíš, že ty palice musíš tam. Dobře. Sám, Kubo, podrž. Konec, čas. Vystřel. 30 minut, vole. Jasně, podívej se, kam ty krávo. Ty jo.